Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Surviving Mars. Pojďme zase přežít chvilku na Marsu, na té nehostinné rudé planetě. Já jsem říkal v minulém díle, že bychom si mohli nechat poslat nějaký zásoby ze Země. A pak hnedka, jak jsem to dotočil, tak jsem si říkal zase na druhou stranu, že to je sice hezký, ale já mám takový pocit, což děláte tady takhle, že já mám jenom dvě rakety. Z toho jedna právě posazená zadkem na Marsu a ta druhá čeká na Zemi, až odstartuje. A pokud já si nechám zaslat tu raketu ze Země, tak obě rakety budou na Marsu a tím to pro mě končí, jo, to zásobování. Dokud nezačnu vyrábět palivo, nedám ho do těch lodí a nepošlu do těch raket a nepošlu je zpátky na Zem. Nebo můžu koupit rakety, vidíte to, 500 milionů. To máme, no, tak to je dobrý, nechci. Dobře, tak to není zase tak hrozný, jako. Já úplně ještě fakt netuším, protože to je víceméně moje první hra tady v Surviving Mars, tak já netuším to tempo, jo. Každá hra má třeba nějaký tempo, kdy vy víte, že OK, teď musím postavit extraktor, teď musím postavit water extraktor, teď musím postavit, já nevím, něco blabla, fuel, že jo, něco, rafinery, teďka si musím nechat, teďka začnu stavit dome, jo, tohle z toho, pro lidi, a teďka si nechám poslat lidi. A víte tak nějak zhruba, jako co následuje za čím a blablabla, bla, bla, ten rytmus té hry. Nevím tady absolutně ani ň, takže nevím, mám si poslat, nemám si poslat. Budeme to objevovat, bude tady spousta chyb, tady těžíme kovy, kolik jich tam máme, 30 z 30, hele kamaráde, 30 z 30, pojď to dát sem. Počkej, CTRL a levý tlačítko je naložit 5, levý tlačítko je naložit všechny a odejít, a pravý tlačítko je potvrdit a odejít. Unload. Sem. Tak, výborně. Takže. No a taky ty prouby tady, jo? My máme orbitální prouby. S těma orbitálníma proubama můžeme okamžitě odkrýt nějaký políčko. A nemusíme čekat, než se to tady oskenuje. Mám je využít hnedka všechny? Nebo mám čekat? Budou se něco hodit? To jsou taky ty otázky, které ze začátku té hry nevíte. Ne, nechci to zkoumat, ale na jednu stranu, že je to takový to nevědomí, kdy si říkáte sakra, co mám dělat teďka, co teďka, no, si teďka právě říkám já, co teďka, ale mám postavit tohle, mám postavit tamto, já nevím. Ale na druhou stranu je to strašně super, protože je to ta část toho hraní, kdy vlastně ta hra, nebo to zkušenost z toho hraní s tou hrou je úplně jiná, než pak, když máte nahráno 50 hodin, 100 hodin, tak je to o něčem úplně jiným. Tak, hele, my se podíváme, co všechno můžeme stavit, jo? Máme tady Drone Hub. Drone Hub je budova, která nám umožní kontrolovat drony a jak si jim zadat různou práci. Já to asi postavím, protože si myslím, že se nám to bude hodit. Abychom, mám ke pocit, že mi to přidá drony nějaký, ne? Asi jo. A víte, co se mi strašně líbí na téhle hře, teď na to koukám, vpravo, ten panel, máte control hints, jakoby nápovědy ovládání, a máte tam všechno znázornění, co s tím můžete dělat. Levým, pravým tlačítkem, kolečkem, jo. Když podržíte shift, co se stane, to je tak super, konečně někdo, kolikrát máte hru, kdy si říkáte jako, jak mám tu budovu otočit, se mi možná mohlo otočit, co, už nemůžu, to je jedno, kašlem na to. Takže ty jedeš tam, ty jedeš sem, tohle my zrychlíme, ať to není tak pomalý, tak kolik tady toho máme? 45, to bude 75 ze 180, to je pohodička. Sám to tady skládá hezky. Jediný, co mě, hele, počkejte, jo, 45 ze 180, máme to označený. Odklikneme,
dáme 72 ze 180. Chyba. Bug, anebo prostě nedodělaná mechanika. Ono se to neaktualizuje, pokud to máte označený tu budovu. To si myslím, že nešikovný. Mělo by se to aktualizovat. Tak, ono nám by to mělo přidat... Sector scanned. Jasně, nový 4 drojníky. 3, ale mělo by to být 4. 4 tady ukazuje. Já, 3, ne? 3? Kde je 4? Proč tady není 4? Já dostal 4. Ale mám jenom 3. Tam už to moc nezbylo. OK. Tak jdeme těžit jiný mini metals. Tady jsou metals. Pojďte těžit tohle. My jsme oskenovali sektor, který jsme skenovali, tenhle. Tady jsme našli úplný a naprostý prd. Já furt mám tendenci na to klikat, že mě to tam jakoby přesune, ale ono mě to tam nepřesune. Tak, helejte se. Musíme se někam pohnout. Ale mám 4 droníky, tak to nevím, kde byl schovaný ten jeden. Musíme se někam pohnout a pohneme se tak, že tady jsme teda tohle postavili. Náš cíl teďka, musíme si vytvářet takový cíle, protože ta hra nám samozřejmě žádný cíl jakoby nedává. Oni tam jsou jako nějaký mysteries, ty questy, že jo, nebo taková ta příběhová linie, jakože, ale v podstatě je to na vás všechno. Takže si musíte vytvářet sami takový cíle, milníky, kterých dosáhnete. A naším takovým cílem je teďka naplnit tuhle loď palivem, abychom ji mohli poslat třeba domů, jo, a nechali si zavolat další loď. Nebo další raketu. Takže na palivo, to máme zde, můžeme postavit fuel raffinery jednou. Na to budeme potřebovat 5 elektřiny, takže bychom si měli ještě, máme 7,5 vpravo, to vidíte, máme 7,5 elektřiny navíc v přebytek. Myslím, že baterka je nabitá, musíme na ní mrknout. A budeme potřebovat jednu vodu. Na údržbu jeden ten machine part. OK, takže to jsou věci, které my můžeme postavit. Ale my potřebujeme co? My potřebujeme vodu. Jak získáme vodu? To je tady v life support. Máme moxí, to produkuje kyslík, na to se podíváme jindy. Tady na to tank na kyslík. A tady máme water extractor. Water extractor je záležitost, která se dává semhle na tyhle ty políčka. A water extractor stojí 6 konkrétů. Betonu, 2 machine party, OK. Potřebuje to 5 elektřiny, OK. A spotřebovává to jeden machine part na maintenance, na údržbu. Pak je tady moisture vaporátor, který nemůžeme postavit, je tam 0. To můžeme postavit omezený množství. A to je budova, kterou potřebujeme vyzkoumat. A ona produkuje jeden, myslím, že jednu vodu, takže ono to tak nějak jakože stačí asi. Ale já postavím tohle, protože tady je přesně podobná mechanika, jako bývávala třeba ve hrách typu Ano, kdy vy ty budovy s nima taky musíte tak nějakým způsobem pracovat, když je máte, a můžete je vypínat. Jo? Vy nemusíte mít furt zaplít ty budovy přece. Já když budu mít tank, tady máte water tank, ten je schopen pojmout 100 vody. A když budu mít už 100 vody, budu mít nadprodukci a nepotřebuju produkovat další vodu, tak není potřeba, aby water extractor běžel. Takže si ho vypnu, ušetřím nějakou elektřinu, ušetřím machine party za maintenance a tak dále, tak dále. Pojďme to udělat teda. Pojďme si tady udělat nějaký sektor. Tady si asi sektor moc neuděláme nikde. Tady si vytvoříme teda vodu. Takže takhle. Water extractor. Jo. Na to budeme potřebovat... Na to budeme potřebovat toho joudíka malýho. A ty jedeš jenom na... Který sakra je ten Yoda, který bere ty... To je tenhle ten. To je RC Rover. My máme RC Transport. To je dálkově ovládaný vozítko, který vlastně velí dronům. A
my tady nemůžeme postavit... My tady nemůžeme postavit water extractor, protože to je příliš daleko od velitele dronů. Jo? Ale to je tady. Můžeme to zvětšit? Nemůžeme. Tohle to je oblast. To je docela, hele, jako asi celkem na prd. Ha! Jak to tedy uděláme? No uděláme to tak, že tohle jsem měl postavit úplně někde jinde. Tohle byla chyba. Tohle byla chyba zásadní, měl jsem to postavit tady. OK. To znamená, že teďka to bouráme. Co to stojí? Jeden ten, že jo. Jo, my to můžeme postavit ale jenom jednou, no to je sranda. Teď otázka je, jestli když to zbouráme, nebo salvagneme, tak jestli to budeme muset postavit znova. To je ta zásadní otázka. Dá se to? Ne! Ne, to je maintenance, já myslím, že se to dá nějakým způsobem přeto. A my můžeme stavit nový drony mimochodem, ale k tomu se dostaneme, na to potřebujete taky technologii. Destroy this building, no, to je hezký, můžeme vypnout, zapnout. Můžu to přesunout jenom? To chci jenom přestěhovat. Nic. Třeba to bude moct postavit znova. Uvidíme. Boom, prásk. Ok, pocit, asi ne. No, nemůžeme. Dobře. Chyba se udála. Nevadí. My uděláme teda jednu zásadní věc. A to, že uděláme RC Rover. RC Explorer. A drony asi ani nepotřebujeme. Metals, nepotřebujeme food, nepotřebujeme polymery. Jedna věc, co mi tady chybí teďka, já si nakupuju, jo, jako v podstatě. Dělám takový nákup na košíku, nebo na rohlíku, nebo na něčem takovým. Akorát to nepojede z nějakého depa, ne do nějaké ulice, ale pojede to ze Země na Mars. No. Ale já tady postrádám seznam věcí, které já mám. Jo? Já nevidím, kolik mám polymerů, machine partů, electronics. Já musím z toho vyskočit, zase. A hele, polymerů máme dost, electronics máme dost, electronics dost. Můžeme něco objednat. Machine partů, něco málo objednáme. Co potřebujeme teda? Electronics určitě, trochu machine partu a trochu polymerů. Celkově, co potřebujeme? Water extractor. Machine party. OK, máme. Water tower, v pohodě. A fuel raffinery. Machine part. V pohodě. Jo, mimochodem, když je to budova, která spotřebovává ten prefab, jakoby ten plánek nebo ten vzor, podle kterého to postavíme, tak nestojí žádný suroviny. To je v podstatě taková instantní budova. Vysypete prášek tady na Mars někam, zalijete to vodou asi a bum, prásk a ono se vám to postaví. Dobře, takže v podstatě jenom machine party potřebujeme. OK, no a pak jsou tady budovy, na které potřebujete už lidi, jo, vidíte to 12 lidí, 4 na směnu. Což je taky zajímavé, jak ta hra s tím počítá. Tak jo, tak, boom, cargo. No, škoda, že tady nezůstává to, co jsem si naťukal. Já si můžu nechat poslat ty budovy taky. Necháme si poslat drone hub jeden. Děkuji. Tak, co jsem říkal, že chci? Polymery? 5 stačí, machine party. 5 stačí, electronics dáme 10. To by mělo stačit na to, abychom vytvořili si, abychom vyrobili to palivo a mohli poslat tu loď zpátky pak. Bohatě. A plus ještě něco navíc. Možná dáme jedno explorera navíc. On se hodí docela, ale on se docela hodí. Tak. Dobře. Launchnem to. Tak a teď tady vidíte dole na panelu, že ty šipečky ukazují jako dolů, jakože to letí sem.
Kdyby to letělo odsaď na zem, tak to ukazují šipky nahoru. A je tam procento, takže to ukazuje v podstatě, za jak dlouho to tady bude. Tak, baterku. Jak máme baterku? Baterka je skoro nabitá. My postavíme ještě do budoucna, protože budeme určitě potřebovat, tak abychom neusnuli na vavřínech. Cable fault reported. Rozbil se nám kabel tady. On přijede droník jeden. Droníku! Ale už jedou. A už to opravuje. Šikulka. Jo, ta práce baví. No. Takže takhle. Tady, ta kamera je strašná teda. Ta kamera je příšerná, to ovládání. Je taky divný, taky strašně neintuitivní. Jo, ale to se připojilo. Aha, takže ono se to nepřipoje k sobě, ale připoje se to k tomu jakože nějakému konci tady, který je tam na tom kabelu. To je zajímavý, to je dobrý vidět. Takže kdybych teoreticky tady postavil takhle ještě... Když postavím tady, tak se to spojí s tímhle koncem. S tímhle koncem se to spojí. Dobře. Sektor scanned, co jsme vyskenovali. Ah, super, nic tam není, to je krásný, to jsem potřeboval. Hele, 56%, za chvilku ta loď už tady bude. Tady ten náš drone hub, tady bude. To můžeme vyčistit, ale na to potřebujeme vědecký nějaký ten tech. Engineering, myslím, že to je někde tady, někde se to tady, jsem to viděl, když jsem to zkoušel hrát. Strašně dlouho nám trvá, než něco vyzkoumáme. My tady máme tlačítko outsource, pokud se nepletu, tak je to možnost, že za peníze získáme jakoby víc těch prostředků vědeckých, což je tohle. My získáváme 100, řekněme, ne, proč to děláte takhle, sakra? Myš mi najede na kraj a posouváme se, jo? Ale posunou bychom se měli, když najdeme na tenhle kraj, ne na tenhle kraj. Na tenhle kraj. Já chci najet sem myši a tady ukazovat a ono mě to bude posouvat. Trošku nedodělky v té hře. Abych se k tomu vrátil. My máme 100 vědy za den. A tohle stojí 1000, jo? Takže nám to bude trvat, co? 10 dní. Jo? Ale my si můžeme zaplatit, jakože, outsource. A ten výzkum předat někomu jinému. Z našeho tady budgetu, z našeho rozpočtu vydat 200 mega. A to nám dá 1000 té vědy v dalších 5 dnech. Takže my to poměrně rychle vyzkoumáme. Jako boostne to tu naši vědu. Škoda, že se to nedá jak v civilizaci takhle chňapnout a přetáhnout. Musíme fakt čekat. Takže já jsem si vybral ten nějaký blbej, tu firmu nějakou blbou, která má míň vědy, tam ta jiná měla 1000, myslím, ne, 300 měla, že jo. 79. Uvidíte přistání naší rakety. Nevím, kam ji ještě hodím asi. Sakra, teď si tak říkám. Teď si tak říkám, že já jsem tady mohl nechat tohle. A to je ta komplexita té hry, která vám nedojde hnedka za začátku. Já jsem tohle mohl nechat tady, protože to krásně zabírá celý to území, který vlastně teďka osidlujeme. Tuhle loď, tu bych poslal pak do háje, že jo? A s tou novou lodí jsem mohl přistát tady. A oni by z toho vyjeli ty drony a já bych to mohl tohle z toho... Select a sector to scan. Mohl bych to tady obhospodařit. Jenže pak zase co, když jsou lodí, že jo, odletím, tak to je zase druhá věc. Tak, no, každopádně, přiletí nám raketami, pošleme teda sem. Takhle, bum, přistane tady. Ještě než přistane, tak my si zvolíme sektor na zkoumání a my zvolíme asi tenhle, ten a tenhle, ten. Dobře, tak, by mohlo stačit. My to pustíme, uvidíte, jak začne přistávat ta raketa. Už tady je stín, tady přistává, to zpomalíme,
Droníci tady svítěj. Sám vytvoří ten hnusný obrázek. To je strašný. Vyjede nám jedno vozítko. Rover s droníkama. Natěšený Explorer jeden, natěšený Explorer druhý. A vyjedou nám droníci, ještě by nám měli vyjet, že jo. Tak, autosaving, to se hodí vždycky. Takže, my první, tebe pravým tlačítkem na tohle, tebe pravým tlačítkem na tohle, běž si to zkoumat, ty anomálie, hoši. Z tebe sem lec, jdi tam. A on vykládá, nalož ty droníky a jdi už. Tak, my bychom mohli asi... Jo, oni jdou pro ty věci. Dobře, to jeďte. To klidně jeďte. Já přemýšlím, že udělám nový sklad univerzální, nějaký třeba tady blíž. Ať nemusí jezdit tak daleko. On to není zase tak blízko, ale proč ne? Tak, ale zrychlíme to, ať je to rychlejší. To znamená, já jsem tady chtěl stavět... Jo, vidíte to, on má rozsah a on může... ty droníky tady... Tak, já jsem tady chtěl postavit teda ten drone hub. Ale možná si říkám, že bych počkal, než co se to vyskoumá, ale asi ne, hele, my to uděláme takhle. Nevíte, jak to uděláme? Nevíte, já vím. Já vím, že to nevíte, já to vím, ale takhle to uděláme, co? To je v pohodě. Když tady někde něco nalezneme, tak jo, to je dobrý. Pojď sem. Tak. Droníci ho sledujou. Jedou za ním. Jo, já to tady nemůžu postavit, protože to je unexplored sektor. Hele, víte co? Mě to nebaví. Zkoumej tohle. Sector scanned. Výborně. Výborně. To znamená, je přesně to, co jsem si říkal, že tady může něco vzniknout. Že my to postavíme takto. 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 Víte co, pokryjeme vlevo ten konkrét nahoře, vpravo ten konkrét nahoře, vodu. A možná cokoliv, co se nachází tady dole. Jo, proč ne? Uděláme takhle. Tak jo. Takhle. A... jo, běžte tam. Už tam zkoumají anomálie, exploréři. Výborně. Tak, anomálie byla vyskoumána tady. My jsme udělali nějaký milestone. Jo, že jsme udělali anomálii. Tady jsou mimochodem milestony. Něco podobného, jako je v City Skylines, když jo, dosáhli jste, vaše město má 1000 obyvatel, blablabla, ale je to tady takový, jakože, jo, jsou tady 100-500 tisíc kolonistů, ale vyprodukovali jste jídlo, jo, první dítě narozený na Marsu, taky bezvýznamné věci. Tak, my jsme analyzovali anomálii a máme novej... There's more to the barren environs of the red planet than meets the eye. A veritable treasure trove. Že by to bylo celý namluvený. So long as you know where to look. Samozřejmě, že to není celý namluvený. Tak, jo, ona nám to odkrylo novej tech, což je tohlensto. Jo, ten tech by se nám... Tady to funguje tak v podstatě, že vy zkoumáte tech a... Až ho vyzkoumáte, teda aspoň myslím, že to tak funguje, až ho vyzkoumáte, odkryje se vám další tech. Může to vyzkoumat, odkryje se vám další tech a tak dále. Nebo pomocí těch anomálií se vám může odkryt třeba tenhle tech. A jakmile ho máte jakože odkrytej, tak vy nemusíte čekat, až vyzkoumáte všechny tyhle sty, ale můžu ho zkoumat rovnou. Což by mělo právě jít i tohle vyzkoumat. Že jo? Nejde. Proč to nejde vyskoumat? Jo, protože už to máme vyskoumaný. Aha, dobře, tak proto to nejde vyskoumat.
Tohle je, že to zvyšuje produkci těch turbín větrných o 33%, to je super věc. Tohle dělá, co inženýři a geologové mají plus 10%, ne, plus 10%, plus 10 performance, když pracují ve své specializaci. OK. Ta věda je strašně pomalá, ale to bude asi taky tím hlavně, že já to mám většině zapauzovaný, že jo, takže to je taky tím, ale jak říkám, jako já úplně nechci tak nějak ztrácet čas. Jo, víte, proč to nestaví? Víte, proč to nestaví? Vy to nevíte, já to vím. Protože ono to potřebuje suroviny. Je škoda, že tady nepíše, co to potřebuje. Jo? My máme drony a suroviny tady, jenže ty droni jsou ovládání jenom pocat. Ach jo, těsně. A oni teda nevezmou ty suroviny a nepojedou tam, jo. Oni je nevezmou ani nepojedou sem, aby tihle to převzali. To už je moc komplikovaný. A tihle zase nepojedou tam, protože to je moc daleko. Takže teoreticky, pokud se nepletu, tak já budu se vzít tohle joudu, naložit to, co potřebujeme a dát to tam, že jo. Takže, co my potřebujeme? Jo, ale to já se nedozvím tady, sakra. Protože už jsem to postavil. To je vtipný, ale. No, není to vtipný, ale. To není moc vtipný. To jako není vůbec vtipný. A co já potřebuju, sakra, na to? To je docela zásadní chyba, ale to tady... co jsem na to potřeboval? Concrete? Metals? Machine part? Machine part! Electronics, kecám. Electronics, jo. Je do electronics. Myslím. Jo. Myslím, že jo. Dobře. Loudni. Počkej, já nechci ale všechny. Loudni. Ale... sakra. Levým tlačítkem je všechny. Já chci jenom ctrl levý tlačítko, tak. Hele, něco jsme objevili. Breakthrough. Oh, breakthrough, co to znamená? To mě zajímalo, tam bylo breakthrough a v tom tutoriálu se mi to nikdy neukázalo. Je to nějak jako omezený časově, nebo je to, co to je? To je prostě extra nějaký tech. Kolonisté potřebují spát pouze jednu hodinu, aby získali extra sanity, což jakoby... Insanity je šílenství, bláznivost, takže jako... teď si nespomenu na ten český výraz. Vyspěj. No prostě, aby nemagořili, tady mi stačí hodina. Dobrý, to je fajn. Jo, ale on už on nakládá všechno, tak to zrušíme, hele, a pojedeme semhlec. A my uděláme tohlenc. Tohlenc, semhlec, tamtonc. Že zde postavíme Universal sklad. A ty pojedeš sem, já to dělám určitě brutálně komplikovaně tohlenc to. Ale to je o tom, že to prostě objevujete. Jak to funguje. Tak a teďka zjistíme, že to tam vůbec nepatří. Že to není vůbec to, co potřebuje. Hele, něco jdou tam? Droníci? Dělají něco? Hele! Oni to stavějí! Oni to stavějí, protože... Já jsem idiot. Vždyť to je prefab. A prefab nepotřebuje suroviny. Vždyť jsem to ještě... Hlavně, že jsem to před kolika 10 minutami říkal, že jo? Blbec, tyjo. Blbec jsem. Oni to nestavěli jenom, protože jsme nebyli v dosahu. sakra. Ach jo, tak nic. Do prkínka. Anomaly analyzed. Hele, more to the barren environment. A jasně, novej tech 3, peníze. Oh! Obdrž jednorázový grant 1 miliardu, to je hezký, to se mi líbí. Hele, nový techy se nám tady otevřely nějaký. Spire building, hele, na to se podíváme někdy jindy, protože nám nezbývá moc času tuhle epizodu už. A my jsme moc nepokročili, já objevuju objevené.
My potřebujeme teda water extractor. Ten postavíme přímo na tomhle. To je jedna věc. My potřebujeme elektřinu. Já nevím úplně, jestli se mi chce táhnout se s kabelem. Co stojí kabel? Metal. Ten máme, to máme hodně. No to stojí 5. Je jeden metal na každých 5 políček. Ukáže se tady cena. Cena se tady neukáže, ale mě to tam nedosáhne. To je hezký. Nic, postavíme, nebudeme to komplikovat, postavíme tady extra vlastní turbínu. Nemáme tady nějaký kopeček? Nemáme tady ani ň. Tady máme kopeček už takový trošku lehkej, ale nemůžeme to tam postavit stejně. By to vypadalo jako, že by to šlo. Testuju. Ne, vypadá to, že asi nikde. Existuje tady nějaký kopec, na kterým to bude postavit vůbec? Tady něco? A vždycky to problikne, jakože to jde a. Tady, ne? A jaký ne? Tak vypadá to, že nic, kašlem na to. Ha, dobře, no tak my to postavíme semhle, 27%, to je klasika, takže tak. Můžete to postavit, ale ještě jednu věc, my potřebujeme přesunout nějaký konkrét odsaď. Jedna budova nepracuje, jaká budova nepracuje, ty nepracuješ, no tak ještě aby pracovala, když nemá elektřinu, to vím, ne? Can be exploited by rare metals extractor. Jo, a tohle to jsou rare metals. A rare metals, podle mě, to je tohle to. A to je to, co vy exportujete. A by mě zajímalo, že asi za export dostáváte ty funding, ne? Ty money, nebo něco takového. Že by? Jo, on se nabíjí. Hele, loadní resources. No, nechci všechno teda, ale to nevadí, my to utneme, až tam bude načepováno dost. Třeba 20, to je v pohodě. Tak, 20 je v pohodě. A pojď to unloadnout semhlec. Dobře. Tak, a my si vezmeme, ne, jdi to tam unloadnout. My si vezmeme cable. Sector scanned. Select a sector to scan. Cable a dáme to semhle. Tak, vyskenovali jsme sektor. Sektor vyskenován. Budeme skenovat tenhle sektor třeba, proč ne? Jo, naši joudové exploreři nic nedělají. Taky nemají co moc dělat, takže mi stačil asi jeden jenom. Ono, je fakt, že na tom easy tutoriálu tam bylo strašně moc těch anomálií, tak to mě trošku zmátlo, jakože to budu asi potřebovat, jich tolik. A ono ne. Co já potřebuji na ten Great Very Low, to je jako velmi nízká kvalita vody, ok, tak to je paráda. A já potřebuju, proto mi to neukazovala žádný suroviny, protože to je prefab, že jo, tady potřebuju dva machine party. Hele, přivez mi nějaký machine party, jo? Dík. Loudní suroviny, já chci 5 machine partů, díky. Tak, hele, jdou mi těžit tohle. To je krásný. Těžte. Ale víte co vy ještě, hoši? Byste mohli postavit mezi tím... ty baterky jsou docela... Baterky jsou docela na polymery, ale ono důležitý je, si myslím, pak další krok, až budete mít palivo, tak dalším krokem je začít vyrábět ty machine party, protože ty jsou docela zásadní asi v mnoha ohledech. Uvidíme příště.
Uvidíme v příštím díle, máme tady obě rakety, musíme začít, musíme dokončit tenhle ten... Tenhle ten. Hele, máme to tady, tak pojeď. A unloadni to sem. Výborně. Tak. V příští epizodě snad konečně dostavíme extraktor na vodu, postavíme rafinérii. Na palivo. Je tady. A... Tu postavíme asi rovnou tady. Možná. A budeme moci to? Budeme moci zase napumpovat nějaký to palivo do těch raket a odletět s nima. Bude fajn, hele, už to jdou dokončovat. Paráda, my ještě musíme vymyslet, kam dáme tank. Water tower, to bude potřebovat, jak se tomu nedává, trubky. Tak. Výborně, to je pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Surviving Mars a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.